Protože se říká, když člověk přijde o nějaký smysl, tak se mu zvýší jiné smysly. Ale nedokážu si představit, kdyby se zvýšila Radimovi chuť a on tu pálivost ještě vnímal. Radime, takhle vám dám mikrofon do ruky. Už je zapnutý. Halo. Ideálně, když se jako položí až na rty. Takhle. Lenka do něho moc neplivala a myslím si, že má i testy negativní, takže to bude dobrý. A jsou očkovaný, takže v pořádku. No tak. Jsou očkovaný, to znamená, že tě vítr přivál někde z Moravy? No, Vysočina, to je tak na rozhraní Moravy a vlastně Čech. Ale víceméně já jsem nějakou dobu žil i v Brně a podobně a cestoval jsem všude možně, jo, takže dá se říct třeba, když jsem si odstrojil v Poličce, jsem pracoval ve špitále, tak jsem tam tak mluvil, že všichni na mě, ty vole, ty seš Brňa, co? No, jo, to bylo tak furt, takže vlastně, to mám takový namíchaný všechno dohromady. Plechový muž, Radim Řehůřek, je tady jen a jen pro vás. Proč plechový? Protože on má za sebou, a není to jenom jeden, ale celou řadu rekordů. Radíme, jak ses dostal k chili? No, hele, já nejdřív musím podotknout, že já nejsem vůbec plechovej, já jsem takovej jemný, citlivý, něžný, jako takhle, ale jo, takže... Tak to jsme tady dva, takže pokud tady dámy hledají jemného, citlivého, něžného, tak jsme tady dva. Aha, takže vítej do klubu, jo? Tak. A teď pojďme k tomu chili. Takhle, já jsem od malička měl rád pálivý, jo, a protože to bylo za komunistů, tak vlastně to byla nejpálivější taková ta maďarská paprika nebo tikulaty, feferonky, nebo ostrý česnek, jako ostrý křen a tak. No a tak tím jsem se bagroval, pokud to šlo. Jo, takže... Ale to za komunistů dobře procházelo, protože se řeklo, feferenky jsou červený, takže to o to víc prošlo. Tak, takže dá se říct, že jsem byl po stranické linii, jsem byl super good. Pamatuješ si na to svoje první rozhodnutí, kdy jsi šel do nějaké chili soutěže? No tak první chili soutěž, jako jo, tak to nebylo z mé hlavy. Protože já jsem teda vaštil nějaký pálivý a to bylo tenkrát, co měl takovou hospůdku a teď mě tam prostě říkali, tyjo, ty šéfe, vy snesete takový pálivý, vy byste to měl zkusit, tak jsem se potom rozhodl, že půjdu na chili žrouty, to jsem vyzkoušel, to byla moje první soutěž a vlastně dá se říct, týden před tou soutěží jsem poprvé měl v hubě morgu, jo. A, řekni nám, co je morga. Prosím? Co to je? Moruga, škorpion, to je moje zamilovaná chili paprička v současné době. Taková trochu ostřejší. Jo. A tak to jsem měl týden předtím, no a pak teda jsem měl na tu soutěž, ve kterou jsem teda si vysnil. No a jak na potvoru, tak ten den ráno jsem dostal průjem a všechno možné střevní chřipku jak prase. A protože jsem se na tu soutěž hrozně těšil, tak jsem to tam zamlčel. A moje první soutěž byla tak, že jsem teda soutěžil, bylo nás tam 50 lidí, já měl 39 horečku, odpuštěním dámy pánové sračky jak prase, jo, do toho jsem po cestě jednou vracel ještě, jak jsem tam jel. No, teď by tě rovnou poslali do COVID centra. Přesně tak, no, a tak to jsem tam takhle dojel, podařilo se mě to zamaskovat, no a tak nakonec tady vzhledem k tomu stavu, že jsem skončil 12. a to jenom z toho důvodu, že se mě stilo strašně, jak bylo řídko, že jo, tak jako se mě stilo strašně na tu onu druhou velkou stranu, tak jsem to ukončil na 12. místě, jo, jináč ještě bych šel dál teda. Tak to byla moje první soutěž. A pokud to vezmeme z druhé strany, je některá soutěž, která si pamatuješ, že byla nejtěžší, že fakt to dalo hodně zabrat. Já vím, když jsem tady byl předloni a byla ta soutěž a podávaly se ty papričky pálivější. Kluci kolem chili táty říkali, no to snad není možný, my už dál snad nic nedáme. Bylo něco takového, co bylo hodně těžký pro tebe? Ono se nedá říct, že by něco bylo jednoduchého. Všechno je těžký, všechno je pálivý, jo. A každý den se člověk cítí jináč. Já se přiznám, jo, všichni o mě říkají, jak snesu nebo nesnesu, ale tolikrát se stane, že já si vezmu obyčejný chalapeňko, teď ho začnu chrupat a najednou začnu škytat, jo, úplně neskutečně. Jo, takže ono to není třeba škytání, takže by člověk, že to je strašně pálivý, ale prostě on ten pál, že jde tou trávící trubicí, zafunguje trošku na brániční svaly, lup a už škytáte. Jo. Jak, kolik je to let, co už pojídáš chili papričky a měřím tím k tomu, jestli jsi schopný říct, jestli jsi snět kilo, 10 kilo, 100 kilo, dá se to takhle spočítat, tak jako bajvočko?
kolik no, prošlo tvým traktem pálivých papriček? Hele, nemusíš nám to úplně jako až na ten konec? První morgu jsem měl v srpnu 2016, od té doby jsem začal jíst takové trochu pálivější věci. A když to tak vezmu, tak ono toho pálivého jsem měl docela dost, protože jsem si třeba objednal 10 kg moruk, jo, a tím, že se to zaváří a podobně, tady máme takový dobrý sklep, tak jsme to dali do sklepa a když jsme za 14 dnů šli zavařovat, tak mě manželka zprdla, že tam je jenom půl kila. Jo, já jsem to chroupal, kudyma jsem chodil, prostě jsem měl takový těhotenský chutě. Jak my normální chodíme večer ten bílej sex do ledničky, tak ty chodíš do sklepa morugu chroupat. Jo, tak nějak, no. Ale taky jsem tam, je třeba 2-3 dny, že nejím nic pálivýho, jo, taky se stane. To ne, to, ale to už musíš na tom být hodně špatně, jo. No, ani ne, špatně nejsou chutě, ale rekord mám týden, kdy jsem ochutnával ten takový ten sukulent, který má pálivost ne v milionech, ale v miliardách, jo. Takže to jsem týden nemusel čili a 3 dny potom ještě, když jsem promluvil na manželku nebo na syna, tak mě odháněli pryč, protože to ze mě ještě furt táhlo a teď oni začali se zedkejchat a... Jo, to je ten dech, jak když dechneš na kytky, tak oni uvadnou jako, cítnou, některý schořejí dokonce. Jsem tam něco takového se stane, no. Vkrádá se otázka, když jíš tolikle chili papriček s takovouhle pálivostí, nemá to následky na tvých chuťových buňkách? Pochutnáš si na něčem, co je jemné, lahodné chuti? Právě že naopak. Kapsaicin jak prokrvuje, tak vlastně to už je i vědecky potvrzený, že on víc prokrví ty chuťové buňky. A vlastně jak vám prokrví ty chuťové buňky, tak vy víc vnímáte chutě. Spousta lidí říká, já nic necítím, já tam žádnou chuť necítím, jenom pál. Ovšem pál je fyzikální vlastnost, jo. A člověk se musí naučit ten pál oddělit od chutí, jo. A prostě každý má tu hranici jinak. A někdo má prostě tu hranici paliv, že třeba na kajenském pepři, takže když jí kajenský pepř, tak už nemá prožitek toho dalšího. A já třeba si dám morugu a cítím potom výrazně i ty jiné chutě a od té doby třeba méně solím a podobně, jo. To nevím, jestli napadlo tohle tvoji manželku, to, co napadlo mě, když říká, že to prokrvuje, tak takhle funguje i Viagra, ne? No, tak to je pravda. Prokrvuje to všechno. Jo, nepůjdeme zbytečně do detailů, samozřejmě, jenom to tak jako naznačíme, že pokud ta žena chce mít toho muže, jakého chce mít. Jenom, že to je hrozně, hrozně takový zátěrný, protože já mám od manželky zákaz, takhle, když je soutěž, tak 14 dnů po soutěži mám zákaz intimnosti, protože pálí každá část mýho těla, jo. Kompletně? Ano. Pálivý Radim Řehuřek. A když jsi naznačil ty pálivosti, ty miliardy, já jsem návštěvníkům nábřeží Gurmánu sliboval, že trošičku poodhalíš to, jak se to vlastně dělí, jak to vzniká, jak se ta pálivost třídí, jak se určuje. Přesně tak. Ono o té pálivosti je to hrozně ošemetná věc. Já to nejdřív řeknu na takovým příkladu. Představte si, že existovala, teď ta firma už nefunguje, ale dělali vzorky jako... Hedám Radimovi takhle blíž mikrofon, aby bylo slyšet. Pardon, testování kapsaicinu. A vlastně nejpálivější, co oni měli, co jim tam lidi poslali, tak byla jedna Karolina, která měla 1 100 000. A to byla nejpálivější paprička České republiky, které v té laboratoři naměřili. A teď je problém v tom, že lidi si ochutnali tuhle tu papričku a řekli, aha, tohle to jsou 2 000 000, co jsou v tabulkách. A už to brali, že tohle to jsou 2 000 000. Nebo prostě já mám takovou testovací sadu, kde se teda vlastně si udělám referenční vzorky a podle toho poznám, co jak co pálí. A teď se stalo, že jak na YouTube dávám takový ty různé recenze papriček podobně, tak mě poslali papričky, o kterých tvrdili, že mají 500 000. A když já jsem jim řekl při té recenzi, že to má 150 tisíc, tak ten jeden pán, teda ne, který mě to poslal, ale druhý, tak to měl tendenci mě přijet nakopat do prdele, že to není pravda, jo? Tohle děti neslyšeli samozřejmě. No a to se může stát ale i při těch soutěžích, ne? Nemůže se ti stát, že vlastně dostanete všichni, řekněme, Karolínu a jeden bude Karolínu mít takovou a druhý makovou a třetím to rovnou švihne? Tak to 100% u Karolin určitě, protože Karolina je podle mého osobního názoru nejméně stabilní paprika ze všech.
Proto když jsem třeba dělal ten rekord, tak jsem chtěl, aby to bylo fakt bolestivý, a proto jsem jedl morogy. Protože to jsou fakt stabilní papričky. My jsme tady rekord naznačovali, ale víc k němu nevíme. Pojďme si povědět o tom rekordu, co to znamená, jak to probíhalo a jak to skončilo. No tak bylo to v loni Peřimově a vlastně to byl takový prvotní rekord, kde jsem to dělal před novinářama, že jsem přitom odpovídal na otázky a pojídal jsem morogy. A u této akce se nasadily úplně nové pravidla pro ostatní rekordy i ve světě. Protože všude ve světě to je vždycky tak, že oni do sebe nahážou ty papričky, chranc, oni to stopnou, zváží, OK, a borci hned se otočí a hodí šavly a už to všechno jede ven. Jo, ale my jsme tam udělali tak, že máte 10 minut na to, abyste to snědli bez zajírání, bez zapíjení, a potom dalších 30 minut musíte být před komisí a nesmíte ani zracet, ani jíst, ani pít. Jo, akorát byl teda problém, že já jsem potom dostal chuť na další morogu a tu mě taky zakázali. Jo. To by pořád někdo něco zakazuje. Svýmeš manželku, no a tak to je normální. U těch manželek to je normální, že něco zakazujou, že jo? No, nemáme to myčeli žrouti lehký, fakt ne. Co tě čeká v nejbližší době? Co máš před sebou? Je nějaký plán soutěží, nebo to přichází tak nějak živelně? Takhle, já mám docela dost pozvánek, ale řídím se tím podle svého zdravotního stavu, protože to mám takový kolisavý. A v současné době se hodně věnuju, že jsem začal jednak natáčet na YouTube různé recenze a podobně. A jednak teď vlastně ve čtvrtek, jsem aplaudoval a ono vlastně díky zdržení, to bylo až pátek, první díl talk show, kterou jsem nazval Radimův žavej čili pokec. A takže se budu věnovat ještě tomu talk show. Jo, první díl, co teď jsem dal, tak je s fenomenálním českým lescem Radkem Jarošem. A druhý díl, který bude teď ve středu, už mám natočený dopředu, tak je s naším českým MMA zápasníkem Jirkou Denisem, Denisou Procházkou. MMA zápasníci, je to proto, že pojídají čili papričky, aby byly ostří, nebo to byla jiné laso, které tě k němu přivedlo? Takhle, my jsme se bavili, já jsem dřív trochu dělal bojové sporty a mám mezi zápasníkama tak různě pár kamarádů a zhodli jsme se v tom, že čili a bojové sporty mají společný to, že tam je to hodně o sebepřekonávání, ovládání se a podobně. Protože mě tady to sportovní odvětví blízký, takže mám i teď zápasníky, i další budou, ale samozřejmě budou tam i známí herci, zpěváci a podobně. Jo, třeba, já nebudu dokávat, to nebudu mít černý na bílým, tak nebudu říkat další, ale... Ať tě sledujou. Kde tě můžou sledovat ještě jednou to jméno tvého YouTube kanálu? Kanál se jmenuje Radim Řehuřek, stačí napsat do YouTube Radim Řehuřek nebo Hluchoslepý, čili maniak. A když už si to nakousl, ty bojové sporty a řekněme přípravu, existuje nějaká příprava, kterou děláš před čili kláním, nějakou meditaci, čištění, anebo do toho vždycky skočíš, probudíš se ráno, dáš kafe a pak jdeš na soutěž? Takhle, já jsem dřív trénoval, myslel jsem si, že to krovi jak pomáhá, ale zjistil jsem, že člověk se zbytečně trápí, že je dobrý akorát požírat ty papričky průběžně. A jediný, co ten den soutěže, to můžu klidně prozradit, ten den soutěže pro mě, co je tabu, tak vlastně je, že nepiju bublinkový nápoje. Protože bublinky, oni znásobují vlastně ten pocit palu v žaludku, takže jako dřív přijdou ty křeče než obvykle. Jo, já tady mám šumivý sek, takže já do toho nepůjdu. Hele, před náma sedí ženy, muži, děti. Teď možná někdo nabyl dojmu, že jít soutěžit a pojídat čili papričky je poměrně jednoduchý a ještě to přinese slávu. Jsou tam úskalí? Jsou tam nějaká úskalí? Něco, co by radši, kdo by do toho neměl jít? Tak úskalí určitě jo, protože po té soutěži, když na vás přijdou takové ty horší křeče, tak mám teda přátelé, které mě tvrdili, že v těch křečích strávili dokonce 72 hodin. A jenom pro vaši představu, křeč jako z vrcholové soutěže, tak si představte brutálně žaludeční křeče, do toho žlučníková kolika a do toho, jak ten kapsajícím přes krev jde ještě do moče, tak do toho ještě přijde něco jakoby bolest ledvinové koliky.
Tak tady dojde ty tři věci dohromady a teď vás to pěkně skroutí do klubička. Vy se nejste schopni pomlet, teď si nadáváte, jaký jste volové, že jste to vůbec žrali. Zapřísaháte se, že už to někdy do huby nestrčíte. Jo, ono vás to pak přejde. A druhý den vám volají a ty vole, tak pojedeš na ty závody a jasně, jasně. No, tak asi tak nějak. A jste taková komunita, která tohle dělá a říkáte si třeba, když si píšete nebo voláte, tak říkáte, hele, včera jsem to měl čtyři dny jsem se nemohl hnout a mezi sebou se takhle trumfujete, nebo si to necháváte pro sebe, že jste jako projeli v průjmech týden a... Takhle, je nás pár takových kamarádů, co si dost lidem řekneme. Takhle nemáme před sebou nějaké tajemství, jak když soutěžíme, jo, třeba ať je to Bobo Konvalinka, nebo Dan Šetečka z Pálito, nebo Roman Lepík z Ostravy, jo, nebo třeba tady kousek od vás máte jednoho, který je na vzestupu, Ondra Čálek, jo, tak jako... My jsme mladý region, teprve začínáme samozřejmě, jo. Ale máme pomalý rozjezdy, ale potom jsme vytrvalí. A to pořád mluvíš o chlapech. Jsou mezi čili pojídači taky ženský, nebo ty se držej stranou? Když jsme tady předváděli hrnce, tak ty dámy říkali, jako takový chlapi jsou na nic a podobně. Ženský jsou výborný, akorát oni totiž mají v sobě to, že oni se stydí tolikrát, oni nechtou vystupovat, ale věřím tomu, jo, kdyby dámy se přestali stydět a šli na pódium mezi nás, tak nás tady chlapi pěkně vymlátě, jo. Dobrá, pojďme dál k té pálivosti a měření a tak dále. My jsme slibili, že budeme tady ochutnávat. Pracuješ takhle s veřejností někdy, že jako zlomyslně jim podstrkáváš hodně pálivé věci? Ne, to zásadně nikdy nedělám. Já vždycky každého upozorním. Je fakt, že některý lidi teda přecení své cíly, já měl jsem tam návštěvu, že jeden člověk teda ochutnal 10-milionový extrakt, než se mu stačil zarazit a pak se mě s odpuštěním ten vůl válel 3 hodiny na dvoře, zvracel a volal, nejdřív zavoláme sanitku a potom zavoláme pohřebář, že umírá, jo. A tak slepice se o to postarali. Jo, to určitě, ale takhle, umyslně jsem mu to nedal, já jsem ho varoval a chtěl jsem mu to vyrvat z ruky, jenomže jak jsem slepej, tak jsem se minul a on to mezi tím zežral, jo. Ale jináč jako takhle škodolibé, že bych to někomu dával, to nejsou. A teď teda jenom jak se tady takhle, jak jsme se začali zmiňovat o té pálivosti, tak tady mám syna, který tady má lahvičku. V té lahvičce mám namíchaný roztok, nemusíte se bát, není to smrtelný, není to extrakt toho sukulentu, jo, nejsou to 2 miliardy, je to míň určitě. A mladý vám dá na lžičku pár kapek tady toho roztoku, vy si typněte, kolik to má pálivost. A kdo bude nejblíž, tak ten člověk potom dostane od čili táty nějakou odměnu. Já myslím, že to bude moc dopít, tu lahvičku. Ještě než začneme ochutnávat, ty jsi říkal extrakt. Já jsem, nebo mnozí možná si myslí, že se ochutnávají čili papričky různých druhů, ale ty už mluvíš o extraktu. Jak se takový extrakt vyrábí, jak se u něho pak měří ta pálivost? Takhle, u těch extraktů, to se musím trochu teď odbočit, aby byla jasná jedna věc. Pálivost, tak to je vlastně vlastnost kapsaicinu, nebo dihydrokapsaicinu, nebo nonhydrokapsaicinu a potom ještě pár druhů jiných kapsaicinů. Každý kapsaicin má jinačí hranici pálivosti a taky jinačí druh pálivosti. Některý kapsaicin řeže, jiný kapsaicin pálí, jiný jako prostě máte pocit, že máte pod jazykem žiletky, některý víc pálí na jazyku, jiný zase na rtech, jiný v krku a já takhle třeba poznávám omáčku, vlastní omáčku a řeknu, he, tak tam je jolokia. No, poznám to už podle palu. A tak podobně. A právě ten extrakt, ten se dělá tak, že se smíchají sušený papričky, se usuší, umelou. Já to řeknu hrozně zjednodušeně, jo? Teda ono je to složitější, ale řeknu to zjednodušeně. Umele se to suchý, pak se to smíchá s alkoholem, já nevím, kolem 86%. A to se jakoby pod takové tlakové nárobě se to jakoby spaří. A to se potom vylisuje a to, co se vylisuje, tak se ještě smíchá ta šťávička s olejem a to se ještě zase upraví a takhle se získává zjednodušeně řečeno extrakt. A krystalický kapsaicin má 15 milionů SHU a ten je krystalický. Jo? A jenom vám ukážu jednu věc,
že když se prodávají některé výrobky, kde tvrdí třeba, že to má 2 miliony SHU a podobně, a vidíte, že to je tekutý jak limonáda, tak to je blbost, protože takhlehle tekutý, netekutý, tohle to hustý, tak to jsou, přátelé, 2 miliony SHU, přesně kalibrovaný 2 miliony tady mám. Jo, to potom, to vám dávat nebudu, nebojte. Protože by ty žičky, které tady čili dát a vyskládal, ty by to nemuseli vydržet, že jo? Oni by se takhle ohnuli, některou to přímo propálí. A tak jsou tady lidi, kteří by to dali levou zadní, jsou, ale nebudeme zbytečně dělat bolesti, že jo? Zatímco někteří z vás se třeba pro zábavu bičujete, Radim si dává tohle do úst a má tyhle masochistické choutky. Co na to psychiatr? Takhle. V tom svým pořadu už teď mám domluveného jednoho psychiatra, který bude probírat se mnou tady tyto všechny věci. Ale nicméně už dopředu vím, že pravděpodobně asi nejsem magor, ale že jsem pouze trochu výstřední, čili gurmán. Tak, takhle vypadá trochu výstřední, čili gurmán. A já si myslím, že máme všechno připravené. Mladej už s tím klepem má na to jako rukavici, speciální rukavici, kterou nepropálí nic. Nevím, proč to má, ale teď uvidíme... Má to z jednoho důvodu, jo. Ono to není brutální, ale kdyby si pokapal ruce, jo, a pak se šel chudák vyčurat, tak... No, nebo by ho svěděli v oči třeba, že jo? Tak, jo. Tak jo, tak pojď do toho. A možná, abys asi nemusíš nalévat do všech žiček, možná podle toho, kolik vás bude, aby jsme to tady... No, tak... Počkej, kdo si přijde a budeme jim to rovnou kapat, bych řekl. Asi to bude úplně nejlepší. Jako, kolik říká, radíme, že tohle to má? Jo, mají to právě odhadnout. Jo, jasně. Hádat. Budete hádat o to. Ale jen tak mimochodem, můj mladý to snese taky. Jo, i když je teda fakt, že fakt? Osmi letech směl čtvrtku morugy, jo, jako teda. Osm? To už je 2 roky zpátky, no. To ještě nebylo 8. Kolik tě je? 10. A jakou máš čili papričku nejradši? Nebo nekecá táta? Já moc ani ty čili papričky nemusím. No tak, a tady je pravda. Děti nám řeknou. My jsme říkali, že ten, kdo správně tipne tu pálivost, tak dostane něco od čili táty. Čili táto. Ne jako správně, já nevěřím tomu, že se někdo trefí přesně, ale kdo bude nejblíž. Pavouček. Kdo bude nejblíž, tak o co hrajem? A nebo jestli tam bude někdo přesnej, tak teda před ním smeknu, protože přesnej bych nebyl ani já bez referenčního vzorku. Možná by přesnej nebyl ani čili táta. Hrajeme o hamburger vlastního výběru, čili pivo a omáčku. Hamburger vlastního výběru, čili pivo a omáčka. Tak a teď někdo, kdo si bude pamatovat, kolik kdo co... Měl by tady být tuška papír, slíbili pořadatelé, že tady bude tuška ano, papír. Ano, ano, máme. Se to napíše. Asistentka už si to připravuje. Takže první člověk to ochutná. A možná tak... to nebudeme říkat ani veřejně, že jo? Rovnou to řekne asistence a pak se podíváme a řekneme, kdo byl nejblíž. Kdo byl nejblíž, ano. Tak šup to tam. Kdyby něco, je tady nachystaný trochu mlíka, jako, ale nebude to nic na křeče, jo? Opravdu ne. Ale když řeknu rozmezí, tak je to mezi 0 a 2 milionama. Jo. To je 10 kapiček a olíznout si, jak chcou. No. 10 kapiček a olíznout si, jak chcou. Jo, jestli tam nechají všechno, nebo... Možná tam slížou všechno, nebo tak. To už je. Aby se tam vešlo vůbec. Ale je fakt, že něco podobného asi jsem tam dávám nalačno. Jasně, je to vaše. Můžete se klidně otočit klidu prostému, ať vidí, jak to do vás padne. Protože... A jenom upozorňuji, že to je hořké, že to není chuťově dobré, že to je čistě naředěný extrakt. Když budete stát zády, může to vypadat, jak to z vás vypadne, že jo? Zatím žije, nedýchá, tak tuhle tužičku už nebudem používat. A tam rovnou napsat, někdo další? Slyšeli jste, burgera, pivo a ještě něco tam bylo. Tak šup, tady nakapa další žičku. Ale pán to přežil, jo? Viděli jste, přežil, že to přežil, zapisuje, takže... dokonce ještě je schopnej psát. Zapisuje svůj tip na to, jaká to je pálivost, napíšete tam jméno a předpokládanou pálivost. Samozřejmě někdy se stane, že pak je člověk na tom závislý a budete chodit pro další a další žičku. I s tím počítáme. A jsou lidi, kterým tohle to chutná, teda jo, mezi náma. Jaký jsou pocity? Pojďte mi říct, jaký jsou pocity, ať to ty lidi jako třeba se bojí některý, že jo? Je to taková hrůza?
A opakuju, no, je to teda mezi 0 a 2 miliony, jo? Momentálně žádný, to teďka začíná fungovat, takže... A nápověda, 0 to není a 2 miliony taky ne. Tak si pojďte zapsat odhad. Odhad a jméno. Pomalinku, tak máme i... Teď máme muže, ale i první žena ve frontě. Je to tak? Jasně, máme tady i dotaz, jestli může pán počkat chvilinku, až se mu to na jazyku rozleží, aby klidně znal tu klidně může kvárivost. Počkat, může, může, není problém. Nikdo přesný ho jméno? Marcela. Marcelo, jedla jste někdy chili, takhle pálivý? Jo, ujíždím na tom. Ujíždíte na tom, no tak jo, tak uvidíme třeba, žena bude nejblíž. Nesloží, já vám když tak vám uměli dechání. Máte tady chlapa? Máte, tak nic. Tak ten bude dávat uměli dechání. Ne? Dobře. Nezapomeňte, vy, kteří jste ochutnali a chcete do té typovací soutěže, tak se tady zapsat. Tak, žičku si k němu můžete vzít domů. Můžeš si tady sednout. A nebo pak v druhém kole dáme ještě dalším tu samou žičku. Tak, a to máme ještě 1, 2, 3, 4 žičky s tímhle s tím pánem. 5. Radíme, tenhle extrakt je tvé vlastní výroby? Tady tenhle ten konkrétně, ten je kupovaný, kalibrovaný, tady tenhle ten. Já teda extrakt nevyrábím, já si ho nechávám dovážet z jedné firmy, která ho vyrábí pro farmaceutickou firmu Bayer, že tu mám všechno farmaceutické čistoty a přesné kalibrace. Jo. Už jsem se trošku lekl, že to vyrábí firma, která potom dodává do krematorií, aby zvýšila žech? Já ti to dovážím právě sám, přímo z Indonésie, nebo sám. FedEx mě to vozí z Indonésie, teda mi bude přesně. Aha. Holčička taky bude? Neke, tak tady máme první dívku. Výborně, tak s dojákem si popovídáme hnedka, jen co to tady půjde, protože doják nás zajímá. Jak se slečna jmenuje křestním? Tereza. Tereza, prosím vás chlapci, teďka kdyby se s váma chtěla líbat Tereza, tak do toho nechoďte, protože má celá ústa od extraktu, který tady zkoušíme, který možná třeba je úplně slabý, protože Radim říkal, že je od 0 do 2 tisíc, do 2 milionů. Od 0 do 2 milionů to má, ale není to 0 a ani 2 miliony. A není to ani 2 miliony. Tak, a máme všechny žičky vypotřebované, takže počkáme jenom, až se dopíšou naši soutěžící. A já tady mám prvního pojídače toho hamburgeru, který měl být nejpálivější. Tak, a teď budu chtít slyšet ty pocity. Jak se jedl, jak probíhal traktem a jak působí v téhle chvíli. Jak se jmenuje ten hamburger? Jmenuje se doják, burger. A je skutečně doják? Je to doják. A já jsem teda, přiznám se, že jsem snědl jenom asi 2/3 a potom jsem si šel koupit uleželou choudu do sýrařského stánku, protože jako to se fakt nedalo už. Není to člověku líto, když už jako do něho investuje, do dojáku? A... No, jako, je to výborný. Opravdu, já teda tam rozlišuju i ty chuti, jo, ale pálí to nejdřív v puse. Teďka mě to hodně pálí jako břiše, i když jsem tam za ním poslal tu goudu. A jako jsem si jistý, že to bude pálit ještě po třetí. Takže, jestli chcete zkusit dojáka a zkusit, jestli nám kolega, který našel tu odvahu a vrhnul se k chili tátovi do toho nejpálivějšího burgeru, jestli má pravdu, tak můžete vyzkoušet na vlastní chuť. Jak říká chili táta, je to burger, kterého se bojí téměř každý, ale vidíte, že hrdiny tady máme. Odkud jste k nám přijel? No, já z Poličky. Z Poličky, no tak to máte něco společného s Radimem tady vlastně. Radim říkal, že v Poličce taky působil, možná jsou v Poličce nějaké prameny. V nemocnici, ale to jsem tam ještě nebyl jako požírat chili, to ještě ne. Možná se to tam právě chytlo někde. No, je to možný, tam jsem začal požírat takový ty feferonky a podobně, tak to jo. Takže Polička je to nebezpečný. Jo, my jsme přidali další žičky, ještě ochutnáváme. No, já jsem napracoval v Poličce v nemocnici, jo, takže jako přes tohle to ne. Určitě? Já
právě jako osciluju mezi Poličkou a Hradcem, tady mám taky jako zázemí. Takže vždycky jako, když jsem v Hradci, tak si zajdu k Čilitátovi na nějakou jeho novou specialitu, tak jsem neodolal a ochutnal jsem ji teď, ale jako celý jsem to fakt jako nedokázal sníst teda. Co tam je nejoblíbenějšího pro vás u Čilitáty? No, já teda mám hodně rád pálivý jídla, ale přiznám se, že asi největší delikatesu u Čilitáty mám utahané prasátko. Proto to teda jako moc pálivý není, ale je to prostě mňamka, protože to je vyladěný úplně dokonalé a fakt jako chuťovka. To Čilitáta taky říkal, že to má nejradši. My se vrátíme k Radimovi. Tak, Radime. Takže máme vyhodnoceno. Ještě nemáme, ale ještě píšeme, ale už to vypadá, ještě tady dáme jednu žičku. Aha. Ještě máme tři čisté, kdyby náhodou někdo... A co jako moderátor? Ne, moderátor ne, protože já mám tu zkušenost, přesně to, co jsi říkal ty, já pálivý mě nevadí, ale když si ho dám, tak potom škytám a nemůžu zastavit. A to si trošku nemůžu, to bylo, z toho jsem měl vždycky nejvyšší strach, když jsem čet zprávy v rádiu, online, a měl jsem největší strach z toho, že těsně před těma zprávama dostanu škytavku. Takže ani tady si to z profesionálního hlediska nedovolím, to víno si dám, ty olivy taky, ale do pálivýho nejdu, protože pak bychom se tady jako spolu proškytali třeba. No, ale musím trošičku polemizovat. Když bys si to dal půl hodiny předtím, tak to by ti potom ty pampy, jo, to by ti jelo, to bys byl ukecanej, no to by si jel... Jsem se trošku lek, před čím si myslel? A ty si myslel před výkonem moderátorským. No tak samozřejmě, protože u toho druhého, co máš na mysli, tak by ti drahá polovička při nejhorším na to dupla. Taky to nemusíme říkat všechno, že jo? Tak jo, my jsme asi u konce zhodnocení. Poslední možnost, jsou tady poslední tři žičky, jestli ještě někdo chcete jít do toho, myslíš, že bys to jako dala? Takhle malá, kolik ti je? 5. Myslíš, že to je vhodný? To ne, to bych jako asi nedoporučoval, nebo jo? Jenom já řeknu takovou perličku jednu, ještě co se týká pálivosti. Byl jsem na jedné soutěži, to bylo tuším Jindřichovým Hradci, a teď tam avizovali v novinách, že tam bude mistr Tajska a tak dále. A co tam bylo hodně moc soutěžících, tak většina to odřekla, protože teď v novinách byl mistr Tajska, jak tady máme málo pálivy, že musí vozit svoje a tak makroval. No a tak soutěžící měli strach a nakonec nás tam ostalo 12 a pan mistr Tajska. No a tak se soutěžilo a ze 13 lidí pan mistr Tajska skončil 8. Jo, a moje drahá polovička, která seděla pod pódiem a ochutnávala kolo za kolem, tak vydržela okolo víc než tajský mistr, jo, mezi náma. Tak měli dobrý PR, že jo? Včetně toho, že ho vyklepli dvě ženy tady české. Takže by ještě jeden ne. Ten si šel vidět jenom dítě. Jo, tak pojďte, jsou tak poslední tři žičky, jestli chcete, ještě vám tam kápnem a ještě si můžete vyhrát burgera, pivo a ještě jedno, co jsme říkali. A omáčku. Ale pro sebe, ne pro to dítě. Hele, to zní lákavě, můžu soutěžit taky. Ne. Radim je vyřazený, protože všechno ví. Všude vyhrává, tak dáme šanci vám taky. Tak už jenom dvě žičky, ale nemusíme je samozřejmě spotřebovat. Ale jestli tady máme ještě... Jo. Ještě dvě, tak kolega si taky do toho půjde. Takže už jsme tady měli dívku, ženu, muže. A to je vlastně všechno, co potřebujeme. Radim Řehuřek, český rekordman v pojídání chili, největší chili žrout, který nezná hranici palu, alespoň to se píše v záhlaví tohoto vstupu. Dalo by se říci, že dohlíží na ochutnávku, nicméně Radim nedohlíží. Radim to vnímá, jak jsem říkal, o těch smyslech. Pokud člověk přijde o zrak, pozoroval si na sobě něco, kde se ti to... vyrazilo zase navíc? Začal jsem víc vnímat energie kolem sebe. A vlastně já teda nejenom svepnu, já hluknu, jo. Já jsem k tomu hlukej. Protože tady implantáty, se můžete podělat řečový. A takže to je taková nemoc, kde se hlucho slepej. No a tak jako ono teď smyslu vám moc potom nezbejvá, jo. A tak se člověk snaží nějak jináč. Já říkám, cítím hlavně takové ty energie kolem sebe. Mají chili papričky energii?
No to mě podezřívá, že kvůli tomu vyhrávám, protože nevidím, co strkám do huby, jo, takže prej díky tomu vyhrávám nějakou soutěž. No, kdo ví? Máme vyhodnoceno? No, tak... Čili táta to má v ruce tady. A musíme zjistit, kolik to má, takže my to teďka vlastně můžeme odtajnit, protože tady leží 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, to znamená 17 to, lidí. To uděláme, no. Přečteme prvně typy nebo prvně výsledek? Tak já, můžeme přečíst typy, ať to já bych přečtl typy, tak, ať je sranda, takže čtyte. Tak jdeme do toho. No. Tak první typ 10 tisíc, druhý 850 tisíc, třetí 300 tisíc, čtvrtý 720 tisíc, další 20 tisíc, 795 tisíc, 1 750 tisíc, 66, 1 500 tisíc, 800 tisíc, 3,5 tisíce, 4 tisíce, 300 tisíc, 800 tisíc, 600 tisíc. Takže nejčastěji se motáme kolem těch 700, 800 tisíc, pak tam jsou ty extrémy 60 a extrém 1 000 000, tak je to na tobě. No tak je sranda, že jeden extrém se tomu přiblížil nejvíc. A teď byl to ten extrém, který říkal 60 tisíc, protože prosím pěkně, tahle ta vodička má bez trošit, ale já to zaokrouhlím nahoru, 100 tisíc. No tak to bys mě řekl, tak jsem to mohl taky ochutnat. Pak bez keců, 100 tisíc. 100 tisíc, to znamená, že to je na té hranici těch pálivostí takový Benjamínek, takový outsideříček, je to tak? Takový čučuňuňu. Co má, kolik má třeba chalapeňo? Chalapeňo má... To zná každý, takže... Že jo, kolem těch až, může mít až, teda, těch 15, 20 tisíc podle toho, jak tomu daří, ale v našich českých podmínkách bych typoval tu desítku. Tak, takže tohle to je o něco víc než chalapeňo. Žádná divočina, to jsme mohli těm dětem dát. Takže tady je právě ta věc, že lidi jak nemají tu představu opravdu, jak to pálí. Že nikdy těm lidem neřekl, co je jaká pálivost. Jo. Je rozdíl mezi klasickou čili papričkou a extraktem? Určitě, protože extrakt má tu pálivost každé molekule a čili paprička má tu pálivost každé části jinak. Jo, takže až když ji rozkoušeš, nebo jinak ta... Musíte ji rozkousat a teď jakoby, jak to dělají znalci vína, poválet po patře a pak teprve to můžete hodnotit. A potom bych řekl právě k tomu o té testovací sadě, kdyby někdo chtěl, tak může mít na to tu testovací sadu speciální, orientační podotýkám. To znamená, že existuje nějaká hotová sada, která nám určí, kolik ta paprička má, pokud bychom se tím chtěli zabývat. Tak nějak. Je to vlastně, spočívá to v tom, že tam jsou tři lahvičky. Jedné lahvičce je kalibrované 2 milionů, druhé lahvičce je kalibrované 100 tisíc a ve třetí lahvičce je olej na ředění, je k tomu tabulka. A vy si vlastně, když si myslíte, že máte papričku, která by měla pálit 1 000 000, tak si podle tabulky uděláte referenční vzorek na lžičku o síle 1 milionu. Teď si to na té lžičce rozmícháte trochu párátkem, aby to bylo po té lžičce. Pak si vezmete kousek té papričky a teď to požvejkáte znalecky, poválíte, spolknete, chvíli počkáte a pak tu lžičku takhle volíznete a požvejkáte podobně jak tu papričku, jako ten, ne tu lžičku samozřejmě, ale ten obsah té lžičky. A jestliže máte naředěný 1 milion a ten 1 milion vás pálí víc jak ta paprička, tak víte, že ta paprička má méně jak 1 000 000 a můžete si udělat další jiné ředění a poznat orientačně, kolik ta paprička pálí. Mám tady těch sad 15, jo. Je to za ďábelskou cenu 666 korun, je to u Maxika k prodeji a moc jich nebude, protože opravdu ta výroba je strašná, protože tchýně mě chtěla zabít, když jsme to dělali, protože ty výpary, jak se to chystá, to všechno, tak to je vražedný totálně, jo. Takže bude to málo, kdy kdo stání tohle. Ale to se stává běžně v životě, že tkýně chce zabít jako zeťáka, to je normální. Začala kašlát a začala se na mě tak strašně divně dívat, že jsem to viděl i já slepej. A rychle jsem se zamkl na záchodě a 2 hodiny jsem nevylejzal, jo. Radíme, ale my se asi vrhneme na vítěze. Odměna pro vítěze, který se ten trefil. Člověk, který tam měl teď 66. 10.
který tam měl 10 tisíc. No, je to tak? 10 000. Ne, 66, ne? 66. Tak. 66, tak ten byl nejblíž, protože to má 100 tisíc. No i radím, jak to má pod palcem. Jo, 66, ale 66 tisíc. Ano, ano. A tohle to je jenom 66. Takže my potřebujeme, kdo má nejblíž ke 100 tisícům. Takže 10 tisíc, to bylo jenom 66, ne 66 tisíc. Takže 10 tisíc, ano. 10 tisíc, takže vítěz, gratulace. Polák, Jaroslav, Jakub Polák. Jakube, pojďte ještě, než to otočte se klidu. Když jste to vstrčil do úst, jaký byl pocit? Brutální. Už byl brutální při tomhle tom? Jako první, na jazyku pek, to je lahutka, no, pak se začal pokrnout a a to už jsme teďka 10 minut zhruba od toho polikání, už to už jako postupuje níž? Ještě postupuje, ještě popálí puse, kdybych tam měl planomer, to má je tam pitlý pálit, to má ně pro někom. Takže do pálidejších už nepůjdete? Už asi fakt ne. Takže to je Jaroslav? Jakub Polák, který taky vyhrál. Taky gratuluju. Taky gratulace. Jo, máme. Nevidím ho. Jo, taky gratulace, jo. No ale tady je vidět opravdu, jak je to s tou pálivostí ošemetný. Tak teď budeme odměňovat složitěji. 20. Miloš? Miloš, Svoboda. No, tak tím pádem Jakub je druhej. Aha. A Miloš je první. Já, takhle, no. No, protože Miloš tipnul 20 tisíc, což je blíž. Aha, tak to se omlouvám teda. No to není záč, to je v pohodě, ne, to se stane. Co se vlastně na soutěži s čili pojídání se to stát nemůže? Tam je to, až někdo odpadne, že jo? Cože? Na soutěži s čili se to stát nemůže, tam je to, když někdo odpadne. Tam je to úplně jasný. Na čili soutěži celikrát prvně na některých je welcome drink, který má třeba 10 tisíc doopravdy, jo? 10-15 tisíc. Jo, takže ono to mají prvně jako takový rozehřívání někde, jo. Tak jdeme k Milošovi, tak teďka Miloš nám řekne, jak to pojídal on, jak to postupovalo jeho traktem. A kde je tady jestli... vítěz teda, abych mu popřál. Je tady. Jo. Hele, já ti vítězi nevidím, ale... Jo, on si najde, ale má ruku jako čuně. Jo, nevadí. A teď nevím, jestli nemá od čili zrovna. Od čili. Hm? Takže mu taky nepodám, já mu taky ruku nepodám, vy mu ji taky nemusíte podávat. Miloši, vy čili normálně pojídáte, nebo tohle to bylo takový jako pokus a omyl? Ok, někdy. Moc ne. A zkušenost s největší pálivostí? Asi toto. Asi tohleto. Výborně. To máte úplně všude, manželka už vás líbala? Nelíbala vás ještě. No, ale mluvila za vás. Takže, tady je čili táta, od čili táty máte hamburger, omáčku a chili pivo, takže teď to můžete krásně podpořit podle toho, jaký si vymete hamburger, jestli to bude ten doják. Jestli to bude ten doják, tak Bůh s vámi. A potlesk samozřejmě pro toho muže, který si trepnul správně. Radim Řehuřek, muž, který sedí vedle mě, muž, který vám podhalil spoustu věcí kolem chili, to je hlavní hrdina tohoto povídání. Radíme, máš slovo. Tak já vám děkuji, že jste mě tady nevypískali, jo, protože jako já vždycky mám takovou trému, jsou tak trochu nervózní, takže jako se mě je strach. A jináč vám přeju, ať vám čili hrozně moc chutná, protože ono je dobrý, zdravý, léčivý, všecko dohromady. A prostě kdo jí čili, tak ten je cool, jo, jináč se to nedá říct. A jestli mě chcete udělat radost, tak mě prosím vás podpořte na YouTube, na tom mým kanále, buď to napište Radim Řehuřek nebo Hlukostepý Čili Maniak a zkuste mě doporučovat. A uděláte mě moc velkou radost, že něčím pomůžete. Jo, děkuji dopředu. Tak a ještě tady máme pro Radima. Za prvé otázku, kterou mu hnedka dám, a nebo možná otázku dám nejdřív a pak poznávačku, jestli pozná, co dostane teďka na lžičce. On to nevidí, on to ucítí. A paní se tady ptá na sukulent, o kterém jsi mluvil. Co je to za sukulent? Ten pálivý. Já sám jsem to nepostřehl. Vzpomínal, že prosím, nějaký sukulent z čili, že čo štípe. Jo, sukulent z čili, který pálí. Ještě na začátku. 2 miliardy má. Ano. A jak jsi to pojídal, Radime? Má to 2 miliardy. Pojídal jsi to taky, ochutnával jsi to, máš to na YouTubeku. Nějaká, tyhle, já to vyhledám, počkej.
Vlastně, jak se jmenuje ten kaktus, Cecil? Ten sukulent. No. Kaktus nějaký pálivej, tak to já nevím. Jo. Jak já jsem ochutnával ten sukulent Euphorbia resinifera. Tak to pak uvidíte na tom YouTube asi, u Radima. Jo, mám to na tom YouTube, opravdu na tom kanále. A jmenuje se ten sukulent Euphorbia resinifera. A konkrétně tady ten je nejpálivější ze všech a musí se nechat dovést z Maroka. Protože ty, co jsou pěstovaný tady, tak takovou pálivost nemají, jo. A tady tenhle ten by měl mít kolem 2 miliard pálivost. Takže nejen kaktus, že vás popíchá, ale ještě vás i popálí. Tak, Radíme. A teďka ti dám do ruky žičku, jestli zvedneš ruku a já ti to zkusím takhle vpichnout a už si to chytni, jak potřebuješ. Pozor, je na tom taková jako hmota, něco jako kečup třeba. Ty to máš, jestli poznáš, co to je. A čili táta nám řekne, jestli jsi to poznal správně nebo ne. Dobře. Jako správný degustátor, nejdřív čich. Já cítím, že to je fermentované. Představte si, že já tam cítím papriku, to je nějaké překvapení. To není možný. Chili Fest Mechov. A my tam cítíme papriku. Mechov rozpálené léto. Ten dodatek k tomu dneska sedí. To se povedlo. A Radim zjišťuje, co čili táta připravil jemu. Vy jste předtím zkoušeli a typovali pálivost, to, co připravil Radim. A teď zkoušíme chuťové buňky právě Radima. Je v tom namíchaný trochu extraktu, jako by trošku tam cítím na dopálení. Nebo aspoň mě to přijde trochu, že tam je. Já přidám jí grán, je to kvašený, cítí tam zeleninku, směsi zeleninky, pálí to dobře. Je tam, prostě ten pál je po celém jazyku, je na patře, je v krku, takže poznáš, že tam je namíchaný víc druhů papriček. Je to není jenom jedna prototypu, jeden extra, že tam je pálivo všeho dohromady. Čekal jsem, že Radim začne říkat, že tam vidí jižní svahy, že tam cítí trochu bukového dřeva. Večerní slunce. Má to příjemně takovou ovocnou nakyslost, to má takovou příjemnou. Takhle ty rajčítka, jsou tam rajčítka, tam cítím papričku, takhle tam cítím, je tam ta pálivost podle mého je tam nějakých, řekneme, něco kolem 150 tisíc pálivost, to je omáčky, příjemná. Řekneme něco podobného, jak bylo tady, no tahle tady je o trochu silnější, bych řekl. Ale ještě tam cítím, nevím, co to je za koření teď. Protože já mám ve zvyku před pochutnáváním si vždycky trochu vypláchnout pusu, aby se zbavil pachutí, jo, teď už je pozdě na to. Ale takhle. Je to fermentovaný, cítím tam papričky, cítím tam rajčítka, je tam koření, je tam takovéhle česnek. Díky těm papričkám je to ovocný, měl jsem prvně podezření, že tam je trochu extraktu, ale teď jak se mě to rozleželo, tak to extrakt asi nebude, protože tam je víc papriček a opravdu mě to šmakuje, ale je to jedna z těch lepších fermentovaných omáček, protože některý jsou tak fermentovaný, že se člověku kroutí palec u nohy, jak to je kysel, jo. Tohle to ne. Takže ne, tady se nekroutí, to vidím, to je dobré. Tady se nekroutí. Tady tohle to chválím, ale už je to, když bych to hodnotil jako z hlediska palu, jak hodnotím na svých videích od jedničky do pěti, tak za mě je to 4 až 4,5, ale pro běžného člověka je to natvrdo 5. Jo. Radím to domlaskne. A teď možná, jestli z něho už nic nevypadne, tak zkusíme, jestli nekecal, co nám prozradí čili táta. Tak jdeme na něj. Takže, slyšeli jsme spoustu informací, které se ani já nepamatuju, spoustu ingrediencí, některé se během toho hodnocení měnily. Co to bylo doopravdy? Jednalo se o krakenové slzy od Gastona. Slzy od Gastona. Jak? No, kraken. Krakenovy slzy. Krakenovy slzy, tam to jeli ty bylinky a ta fermentace, co jsem tam cítil. A kraken není fermentovaný, jak to jsem cítil fermentaci. Nakyslost, příjemnou. No, i mistr tesař se utne. No, a já jsem tam cítil opravdu nakyslou ovocnost.
A teď už vím, ta kouřová chuť, to je ta pískavice, teď se mě to rozsvítilo. Jak jsem tam říkal takovou tu fermentaci, tak to je ta pískavice. Mamko, ta kouřová chuť, to je ta pískavice. Dámy a pánové, Radim Řehuřek, to je náš rekordman v Chile, to je muž, s kterým jsme si tady možná hodinu povídali, to je muž, který vám dal ochutnat, který vás nechal zasoutěžit si a ještě ukázal, co všechno jeho jazyk dokáže analyzovat. To je muž, kterým se můžete klidně vyfotit, protože teď je jen a jen váš a můžete si ho nechat podepsat. Radíme velké díky. Jenom bych chtěl říct, teda, že tady je teď pár testát, kdo by chtěl i s návodem, teda, tak to tady u Maxika. Důležitá věc, ano. Možná tady u toho stojanu budeme vidět, že to je takový styčný bod. Tady jsou ty sady, pokud byste sami chtěli odhadovat pálivost jednotlivých čili papriček a podobně a tak dále, ale o tom vám už klidně Radim řekne sám, když nevstyďte se za ním přijít a zeptat se ho, nestyďte se si s ním povídat. Těch sad tam má omezené množství, takže kdo dřív přijde, ten dřív mele. Moc velké díky, ať to pálí zdravě, vesele a ať je všechno nej. Díky moc. Já taky děkuju. Radim Řehuřek, ještě jednou díky. Teď tě vyvedu. Ne z omylu, ale z pozalavice. Pořád bokem, pozor, tady bude bedna, teď to ťukne, tak. Jsme tam, a když tady vydržíš, tak ti do ruky vrátím hůlku. Protože co není přivařeno a přišroubováno, možná by se ztratilo. Díky moc, takže Radima tady máte, hnedka u první lavice. Můžete si ho použít, jak potřebujete, jak vám dovolí. No a nás čeká už za chvilinku koncert. Budeme znovu s Pavoukem čichat salám. Kluci se určitě posílili dobrým hamburgerem, možná klenotem a teď ukážou, co mají.